Service, boom, out, 15 lav, bravo, lop, hop, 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 pozdě vpravo, Flashing Meadow, go, go, Lendl McEnroe. Forehand, zoom, backhand, zoom, full hand, zoom. Smeč, heč, křeč, teč. Pane rozhodčí, jaká teč? Jsem to viděl přece, tež nesem slepý, ne? Se dívám, tež oči mám na co, ne? To bylo minimálně 20 čísel nad páskou, fakt normálně. Uwaga, uwaga, new ball, Flashing Meadow, go, go, Lendl McEnroe. Yes, sir, yes, yes. Money is my job, yes. Ferrari, yes, yes. Hitachi, yes. Tesla, no. Flashing Meadow, go, go, Lendl McEnroe. Teda, pane redaktore Škorpile, já jsem to normálně házel dozadu, jo, fakt, no jo. A on mi to teda vracel na kříž dneska, jo, a já jsem tam na ten kříž dost poctivě teda chodil, jo. Ale on mě prohazoval teda fakt, jo. Já nevím, čím to dneska bylo, jestli tím, že měl delší ruce a kratší, nebo prostě nějak mu to šlo, nevím, no, fakt. Jo, a v tom třetím setě, jo, jak jsme se tahali, tak jsem myslel, že ho mám na lopatě, jo. A neměl. A jo, abych nezapomněl ještě další věc, jo, to vám musím fakt říct. Normálně mě dneska nešlo druhé podání, teda fakt. První mi šlo dost, jako, ale to druhé, to jsem se fakt nechytal, jo. A já mu to vrátím, fakt mu to vrátím a co nejdřív teda, v Davis Cupu. Flashing Meadow, go, go, Lendl McEnroe.